vtipiny toaleta určitě všichni dobře znáte, ale v tomhle videu si zahrajeme tu nejděsivější hru, ve který po nás vtipiny toalet půjde. Tak se dívej až do konce. Už se nacházíme ve hře a vypadá to, že hrajeme za kameramana. No asi jo, a nacházíme se v nějakém hřbitově. Jo, a tamhle jsou ty záchody a tady jsou nějaký náboje, to se nám bude hodit do pistole. Co? A k čemu jí máme? No, ou, na skibidio! Ou, výborně, Víčo, dobrý, zvládli jsme ho, takže to znamená, že tady asi musíme porazit 6 skibidy toiletů. Jo, jsem zdravý, ale co se bude dít potom, tak hlavně musíme přebíjet. A co se to nachází tady? Co? Co, tam nejde jít? Ach jo, to je škoda, no, tak já nevím. No, musíme je asi všechny přemoc a doufám, že pak už je vyhubíme a bude třeba konec hry hned. No, tak to by bylo docela jednoduchý, každopádně ta hra je dost divná, úplně stejně tak jako samotný skibidy toilet. No, to máš pravdu, tak, už nám zbývají jenom 3 a vypadá to, že vždycky jeden skibidy toilet přežije 6 nábojů. Oh, no teda, tak to doufám, že nám ty náboje nedojdou. No, to já taky doufám, musíme se správně trefovat a kde je ten poslední? Co? Já vůbec nevím, ale někde by tady měl být. Jo, tamhle se schovává za stromem, tak jdem na něj. Je dobrý, ale že se probouzí, až když k ním přijdem. Protože kdyby po nás šli všichni, tak bychom to nestíhali střílet, ale ten level jsme zvládli. Výborně, tak pojďme rovnou na další. Tak, kde se to nacházíme? Co? To je v nějaký noci. No, to teda jo, a je tady totální tma. Ou, no, koukám na to, Víťo. Tady je další a vypadá to, že už nemáme moc nábojů, už jich máme jenom 18, co budeme dělat, když jich máme sejmout 7? No to nevím, to nám určitě nevydrží. O, tady jsou další náboje, ještě že tak, uf. No, dobrý, Víťo, ale kam jít, tady mi to přijde bludiště. Ten na nás vybafla, tady je další a my nemáme přebyt to. Co, tak co budeme dělat? No, rychle přebijeme, tak... tak tohle to bylo fakt těsný. Jo, to jo, upřímně, Víťo, ta hra je fakt strašidelná, vůbec se bojím tady chodit. No to já taky, kdekoliv tady může vykouknout skibidy toilet, třeba tenhle ten se schovával za sloupem. Jo, a Víťo, přijde mi to, že jsou tady už nějaký rychlejší. No docela jo, tak doufám, že nás ani jeden nedostane, zbývají nám ještě 4. Výborně, dobrý. Tak, tohle jsme zvládli pěkně a teď kde jsou další? No jeden je tamhle a ještě tady. Jo, to vypadá, že jsou všichni 3 už jenom. No. Hlavně si přebijeme. Víťo, tohle rozhodně musíme zvládnout, ale lidi, pokud se vám tahle hra líbí, tak rozhodně běžte dolů a zmáčkněte tlačítko lajku. A pojďme tady dát takových 20 tisíc. Už nám zbývá jenom poslední a ten by se měl nacházet tady za rohem, tak ho jdem sejmout. Tak, dobrý. Výborně, no a doufám, že jsme na konci hry, i když, co je teď zase, Víťo? No, nevím, přijde mi, že furt jdeme níž a níž a je tady větší tma, tady už vůbec nic nevidím. No, to já taky ne. Hlavně tady mi přijde, že jsme v nějakém hradě. No, to teda jo. A tady, on na nás rovnou vyskočil. Ne! Ubral nám i trošičku životu, ale nacházely se u něj náboje. Jo, dobrý, super, tak je sebereme. Tak, můžeme se rovnou přebít a půjdeme tady dolů. Co? No, tohle to vypadá fakt děsivě, kdyby to bylo v reálu, tak sem v životě nejdu. No, to já taky ne, Víťo, tak? A tady jsou další náboje. No, to se bude hodit a nenachází se tady nějaký skibidy toilet? No, já tady vůbec nic nevidím, radši jdeme nahoru. Jo, souhlasím, Víťo, pojďme nahoru. No, vypadá to, že jsme tady asi v nějaký věži, nebo já nevím, co to je. No, já taky moc nevím, ale chtěl bych rychle pryč, anebo bych chtěl, aby tu aspoň rozsvítili. Jo, to souhlasím, ale pokusíme se to tedy projít co nejrychleji. No, teda jo, a tady se rovnou nachází 2, tak to bychom si radši měli ještě přebít, ani když tak můžeme sejmout oba. Dobrá, tak, výborně. Jo, rozběhli se na nás oba, tak ještě, že jsme si přebili, tak. Už se rozpadni. Skvělý, zvládli jsme to. Tak, a kam se vydáme teď? Tohle je za chodbu. Já nevím vůbec. No, docela mám strach, radši bych nejdřív šel do těchto dveří, to bude asi bezpečnější. Dobrá, jsou tam zase 2. Jo, dobrý, ještě, že máme přebyto, tak. A už se na nás vrhli. Tak, ne, my jsme se zasekli. Tak tohle bylo fakt těsný, už máme jenom půlku životu. No Víťo, to není moc, já doufám, že to zvládneme. No to já taky, ale teď je tady tato cesta dolů a musíme, tady je díra.
A jo, no tak hlavně ještě, že jsme tam nespadli. No to teda, ale absolutně nic tady nevidím, ale vůbec nic. To já taky nevím, jo, tady je úplná tma. No to teda jo, já ani nevím, kam jdeme. No já taky ne. Tak tady jsou nějaký dveře, já doufám, že na nás nevybavne žádný skibidy toilet. To já taky doufám. Tak, dobrý a... Co, tady je slepá ulička? Tak kam máme jít? No, tak to fakt nevím, tady jsou nějaký trosky, nemůžeme po nich vyskákat někam. Co? Tak tohle je totálně divný, proč by tady byla tato cesta dolů teda? To já nevím, Víťo, myslíš, že tady je někde schovaná chodba, ve který se třeba nachází? No, fakt netuším, ale asi bychom se měli vydat jinam a najít nějakou lepší cestu. To je pravda, no tak se vrátíme asi někam zpátky, nebo můžeme jít tady někam dolů? No, já fakt nevím, tohle to je fakt divná hra a začínám se docela bát. To já taky. No lidi, hledali jsme tady fakt dlouho, ale nakonec jsme došli na spam a zjistili jsme, že tady se nachází tenhle ten žebřík. No Víťo, je tady úplně schovaný. No to teda jo, ale jdeme dolů a... Co? To bude slepá ulička nějaká? Vypadá to tak, tady to nikam dál asi nevede. Tak to si děláš sradu a my ani nemůžeme vylézt nahoru? Co? Ne, prosím, to nejde vyskákat. No Víťo, tak tahle hra je asi dost rozbitá. No to teda jo, tohle to je fakt na nic, ach jo. Lidi, znovu jsme sešli ty děsivý schody a zjistili jsme, že se tady nachází tyhle ty dveře, ve který je hromada skibidy toiletu. Jo, to je pravda Víťo, ale nevím, jestli to zvládneme. No musíme je vzít nějak postupně, protože jinak nám dojdou náboje a oni nás sní. Jo, to je pravda, dobrá, tak musíme jít postupně. Tak, dobrý, zatím se na nás nevrhl víc jak jeden, tak to je v pohodička, kdyby na nás šli tři, tak to nezvládneme, protože to bychom nestihli. Tak, teď si musíme hlavně přebít. Tak, dobrý, a už tady zbývají jenom tyhle ty poslední tři, aspoň že už je nikde nemusíme hledat a půjdeme pryč z těchhletích katakom. Jo, to souhlasím, tak, dobrý, hlavně aby nám ten poslední neubral životy, takže se musíme fakt snažit. No to musíme, už nemáme skoro žádný náboje, co budeme dělat v dalším kole? To vůbec nevím, no, jsem zvědavý, kde se teď nacházíme, co to je? No to vůbec nevím, to je jak nějaká vesmírná stanice nebo něco, ale aspoň je tady světlo. No, to je pravda, aspoň vidíme... Tak teď jsem se fakt lekl, já jsem se ho vůbec nevšim. Oh, no Víťo, tady to vypadá, že jich bude fakt hodně. No to tady je jo, až 16, ale máme tady novou zbraň. Oh, super. To, a jak si ji vezmem? To nevím, můžeš ji nějak vyměnit? Oh, jo, mám ji. Super, skvělý, tak jo, pojďme tady po nich, je jich tady fakt docela dost. No, ale s touhletou novou zbraní to bude fakt pohodička, má i dokonce větší zásobník. Jo, to je super, ale hlavně, aby nám nedošly náboje. Tak, ještě jich máme 9, radši přebijeme a jdeme to tady pořádně vystřílet a tady se dokonce náboje i nachází. Oh, skvělý, super. Tak, pojďte na nás, škoda, že nemáme i nějaký granát, aby jsme to na ně mohli hodit. Jo, to je pravda. Tak. No, krása. A kde se všichni nachází? Myslím, tak teď jsem se fakt lekl. Dobrý Víťo, ale zvládli jsme to. No, zbývá nám jich ještě 10. No, to je docela dost, ale koukal jsem, že tam je i druhý patro. A tady je nějaký, jo, ještě, my nemáme přebyto. No, Víťo, musíme rychle. Jo, rychle, dobrý. Tak. Tak se jdem podívat do tohohle exitu a pak bych se klidně koukl do toho druhého patra, tam si taky myslím, že se budou nacházet. Jo, uvidíme, tak pojďme tady po nich. Ale tady je to úplně obří labirint. To jo, a upřímně tady už je to míň děsivý, než tam dole v tom sklepení. No to určitě, alespoň tady už vidíme. To je pravda, tak tady máme ještě nějakýho. Tak, teď hlavně musíme přebít, to by byl jinak fakt průšvih. Jo, to jo, Tyjo, to je nejhorší, když vyběhne z toho rohu. Jo, to jo, o tom se úplně nedá. No, dobrý, super, tak. Tak, dobrý, ještě tohle a pak už nám budou zbývat jenom dva. Skvělý, tak, zbývají nám dva a tady možná vejdeme do toho druhého patra, kam jsme mohli jít i předtím. No, to asi jo, tak, doufám, že tady třeba nebude nějaký obří skibidy toilet. No, to taky doufám, protože na toho už nemáme náboje. No to moc ne, máme jich fakt malinko. A tady nahoře nenachází se tady třeba aspoň náboje? Ne, bohužel tu nic není. Tak, koukneme ještě tady. Dobrý, já absolutně netuším, kde se nacházíme, ale vypadá to, že jdeme asi dobře. Jo, vypadá to, že jdeme dobře. Tady jsme předtím byli, takže jdeme úplně nahoru. Co?
Tak. O. Co? Tady nic není! Tak kde jsou? Oni se někam schovali! No, myslíš, že to přejo? Oh, dobrý, přežili jsme to. Tak, tudy jsme předtím šli, tak zkusíme jít sem. Oh, Víťo, už po nás jdou a dokonce dva! Jo, ale absolutně nevím, kde se tady vzali! Oh, ale skvělý, zvládli jsme level! Oh, máme tady další level! Oh, a teď jsme v nějakým děsivým domě! No. To teda jo, ouc, to je zasou... A kde máme naší zbraň? Jo, dobrý, ona se naštěstí válí nějaká tady. Ho, oh, ale už po nás jde skibidy! Oh, tak rychle, musíme do něj střílet! Tak, dobrý, a mohli bychom si vzít tu druhou zbraň? Jo, dobrý, už ji máme a máme tam dokonce 90 nábojů. Super, Víťo! Oh, oh, fuj, tyjo, nevím absolutně, odkud se vzal tenhle ten. No, to já taky ne, a tady nahoře jich docela dost. No to teda jo, tady v celkově jich bude 18, to bychom mohli najít i nějaký náboje, protože to nám určitě stačit nebude. No, vypadá to, že se tady všude možně nachází. No, ale já tady jednoho slyším. Co? Co? Oh! Co, tady jich je fakt hodně, že se tam zasekli, já musím přebít. Jo. Jo, a za náma! Oh, ne, Víťo! Oh. Dobrý, teď máme fakt málo životu. No tak to nevím, co budeme dělat. Dobrý, musíme si dávat fakt velký pozor, ale všude tady slyším zpívat. Co? Ne, dobrý, musíme do nich zastřelit, tak? Dobrý, musíme přebít, tak dobrý. A tady už žádnej není. O, vypadá to, že ne, ono tam ani nejde jít přes ten záchod. Oh, no ale teď jsme jich docela dost zničili. No, to teda jo, a tady to vypadá, že je skibidy toilet učitel. Asi jo, tak super. Dobrý, a já si říkám, že nejhorší na těchto mapách je, že je tady všude musíme hledat, jinak je střelíme docela jednoduše. Jo, to souhlasím, no, tak musíme je najít. Tak, prozkoumáme tady. O, co, zase nějakýho slyším. No ale kde je? No to fakt nevím, doufám, že nám nepůjde zase ze zádu, tak vemem tady rovnou náboje, ať máme, a není třeba tady, ou, oh, tady to je fakt divný. Jo, docela nechutný. Tak, prozkoumáme všechny místnosti, tady se vůbec nikdo nenachází. To je pravda, no, nevím, Víťo, kde by se mohli ještě nacházet. O, tady, o, tady jich je docela do, ne, to jsou jenom dva. Super, dobrý, tak je zničíme. Tak, pojď, ty taky pojď, pořádně tě zastřelíme a rovnou si přebijeme a jdeme hledat ještě zbylých 8. Myslím si, že se budou nacházet v tom prvním... Oh! Ne! Och jo! Tak jo, Víťo, jsme opět tady, no a zbývá nám jich ještě 6. Jo, a teďkon tady jsme ještě vůbec nebyli. To je pravda, tady jsme v nějakým sklepení. No, to teda jo, doufám, že to tady zase nebude nějaký bludí... Co? Kde to, kam to jdeme? Co? Není tady žádnej? No, doufám, že ne. A vypadá to, že to je tady slepý, nebo... O, já tady vůbec nic nevidím. No, Víťo, tady v této hře, jakmile se nacházíme někde, kde je tma, tak není vůbec nic vidět. No, to máš pravdu. A navíc nechápu, proč tady teda byla tato dlouhá místnost, když se tady nic nenachází. To já taky nevím, tak kde můžou být? No, to fakt nevím, nejde třeba otevřít tyhle ty dveře nějaký? No, to nevím. Vypadá to, že tady budeme muset ještě nějak složitě najít. Ach jo, tohle to bude fakt nadlouho. Oh, co? Tyhle ty dveře jdou otevřít a tady se nachází 3. Oh, no, vidím to, Víťo, tak je musíme všechny zdolat. Pojďte po nás, dobrý. Tak, teď je všechny rozstřílíme. Tak, a ještě jeden. A myslím si, že takovýhle stejný dveře se nacházely i úplně na druhé straně. No, já si taky myslím, tak se tam pojďme podívat, snad tam jsou. Jo, jsou tady. Výborně, skvělý, tak, otevřeme. A co, to si děláš sradu, tady se nikdo nenachází. Co, tak kde můžou být ty zbylí 3? No to fakt nevím, tato hra je hodně ohledání. A co je tohle za okýnko, tady jsme byli? Myslím, že ne, Víťo, ani nevím, jak se tam dostat. No nejdou otevřít třeba i... Jo, tyhle dveře jdou taky otevřít. Cože? A tady rovnou nějakýho slyším, tak pojď na nás. Ou. A ještě nějaký tu zpívá, ten se nachází... Co? Já je slyším tady zazní. Co, ale jak by se tam dostali? No, to fakt nevím, tohle to je fakt zvláštní. No, jo, Víťo, vypadá to, že tady budeme muset ještě někde asi pootvírat dveře. No, myslím si, že to budou tyhle. O, co? O, on nás hitoval přes zeď. Jak je to možný? No, to fakt nevím, a tyhle dveře otevřít fakt nejdou, ale myslím si, že se nachází v té místnosti.
No tak kde by byli? No, nejsou tady třeba nějaký dveře? Ach jo, vypadá to, že budeme muset fakt pečlivě hledat. Lidi, zjistili jsme, že tato hra je pěkně zabugovaná, protože ty dveře otevřít nejdou, ale můžeme si tam probuknout takhle přes tenhle barel, koukejte. Oh, no výborně, Víťo, super, tak? No, ale vidíš, že někde, asi bychom si měli stoupnout na tenhle druhej. A to jsou přímo nad náma, ne? No asi jo. Jo, jeden je mrtvej. Dobrý, Víťo, tak ještě ten poslední. Tak, já ho tu slyším, ale... O, co, my nemáme náboje? Jak to? No, vůbec nevím, však jsme jich měli hodně. A máme ještě tu druhou zbraň? No, možná. O, jo, máme. Víš, že tě to napadlo. Tak, super. Tak, ale jak, já ho vůbec nevidím, kde se nachází. No, já taky nevím, a vypadá to, že tohle je docela těžký. No, to teda jo, není u tohohle stejně, co? Tohle to je fakt těžká hra. Tak, sejmeme posledního a konečně. Skvělý, no Víťo, tohle nám dalo docela zabrat, ale pojďme tedy do dalšího kola. No, jsem zdravý, co se tam bude nacházet, snad tam nebudou zase takovýhle bugy. No, to já taky. Tak, co? Další level už asi není! Cože? Tak to znamená, že je asi konec! Oh, no tak tahle hra je fakt extrémně divná, ale myslím si, že jsme ji dohráli. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak rozhodně běžte dolů a zmáčkněte tlačítko odběru. A nezapomeňte, že v každý večerce najdete Fizzy Drink, naší nejlepší limonádu, kterou nás určitě podpoříte. Tak se mějte hezky a čau!